Vítejte u další epizody našeho nekorektního průchodu Kingdom Come Deliverance. Dneska musím začít s tím, že jsem extrémně znepokojen a zklamán z vás lidí, protože vás neurazil ani jeden můj vtip, anebo můj pseudohumor. Teda, když jsem se podíval do komentářové sekce, tak jediný, kdo byli uražený, byli furíci a Genshin Impact hráči, ze kterých jsem si dělal prdel, ale tyhle uživatele neberu jako reální lidi, takže ty se nepočítaj. Ona to vlastně není vaše chyba, je to akorát tím, že mám málo urážlivý humor, takže to musím napravit a půjdeme ještě hlouběji. Což je něco, což si říkám v ložnici tvojí matky. Říkám tohle všechno proto, protože si opravdu nežil, dokud se nebyl cancelnutej na Twitteru. Zabiju kumánského velitele nějakého náhodného tábora a potom se přiseru do Přibyslavic v mém novém kostýmu. Nikdo nic nepoznal, krom stráží, který po mně chtěli, abych mluvil maďarsky. Stejně jako jakýkoliv normální člověk na planetě, neumím mluvit maďarsky, ale nějakým způsobem se prokecám dovnitř. Nyní nikdo netuší, kdo jsem. Přikradu se tedy do kumánského tábora pod rouškou noci, abych je mohl eliminovat a poslat do věčného spánku. Oni si ničeho neoky. Říkal jste si někdy už, proč se v Česku říká, ty seš úplnej Maďar jako urážka? Ty vole, to je docela rasistický. Miluju Českou republiku. Když si to ale tak vezmu, tak by bylo docela divný, kdyby alespoň půlka České republiky nebyla těžce rasistická. To by bylo úplně mimo charakter. Nechápu, jak bychom tak vůbec mohli fungovat jako společnost. Jo a hlavně, jak si mě tady ty parchanti mohli sakra všimnout? Hele, já nejsem píčus, který by načetl předchozí save. Já prostě jedu se svým rozhodnutím, jo? To znamená, že najednou jsme zamčený v souboji ve stanu. Tři muži v jednom velkým počkej, to mi normálně připomíná ten jeden čas, jak jsme byli na táboře prostě. A jeden velký stan prostě a muži tam a... Chyba, počkej, kdo to je, kurva. Jo, nazdar. Cože? Jo, ok, chápu, jo, dobrý. Hele, měj se, čus. Sorry, to byl můj právník a řekl mi, že už mám přestat mluvit, takže sabotuju těmhle pohanům jejich šípy a jejich jídlo, ačkoliv neplánuju, že by kdokoliv z nich žil dostatečně dlouho na to, aby je využil. Tohle je sakra ta nejtmavší noc, ale i tak mě nějakým způsobem kurva viděj. Oni ale netuší, že už jsem dávno rozlousknul ten oříšek, který se říká Kingdom Come. Vzal jsem halapartnu a pobodal všechny nepřátelé. Nikdo nemůže zdorovat halapartně, že dlouhé meče jsou nejvíc overpowered lhalsem. Tahle hra opravdu chce, aby všechny věci prostě běžely podle ní, jo, prostě nezájem. Já si můžu klidně běžet na nepřítele s halapartnou, ale hra si řekne, že je čas spustit cutscénu a já nemůžu říct nic jiného než Yes, Daddy Warhorse, přehraj si svoji cutscénu s Andrew Tatem, zatímco já tady mám vyvražděný celý tábor za sebou. O, ten týpek na mě počkal, až nebudu v cutscéně. Jak milosrdné. Dodělám tady posledních pár zoufalců a jestli jsi myslel, že normální kombat je občas dost retardovaný, tak ten s halapartnou tě přinutí při zavazování bot si uvázat oprátku místo tkaničky. Dobrá práce, právě si solo vybil Přibyslavice ještě předtím, než se vůbec zahájil útok na Přibyslavice. Já miluji sandboxový gameplay, nezapomeň vylútit svoje nepřátele. Mohou u sebe totiž mít 14x měšťanský meč, nebo 1800x šíp dalekonosný lepší. Netřeba říct, že už nepotřebuju doplňovat šípy do konce hry. Možná tomu nebudete věřit, ale dokonce jsem u nich našel i celý stát Nigérie. Po tomto velice úspěšném vyklizení se vrátím zpátky do Rackova tábora. Do Rackova tábora, který je plný. Plný ozbrojených mužů. S nedocenitelným vybavením a... Já už ani nemusím nic říkat, vy už víte, kam tohle směřuje. Naštěstí pro nás hromadné AI nefunguje tak dobře, jako třeba když se zaseknu o keř, to je potom můžeš docela hodně zmást. Jako nevím, kam právě teďka se snaží jako kurva jít. Už nějak nevím, jak odůvodnit tuhle moralitu, ale hej, vybil jsem Přibyslavice, teďka musíme udělat karmickou rovnováhu. A hlavně si myslím, že mi Racek tak trošku dluží, protože budu potřebovat nějaké peníze na výstavbu Přibyslavic. Kde to mám asi jinde sakra sehnat? Tohle jde z tvojí kapsy, Racku. Vím, že většina z vás pravděpodobně čekala nějakou hardcore vozíkovou strategii, ale vzhledem tomu, že mám kumánský luk a skoro 2000 dalekonosných lepších šípů,
tak to není zas tak těžký. A to mám dokonce stále, tu lehkou látkovou zbroj. Představ si, jak jednoduchý by to bylo s plnou plátovou. Těžko oděnci mi dělali docela problém, ale nebylo to nic, co bych nezvládl, protože jsem si uvědomil tu nejlepší strategii v této hře, a to je nesnaž se lidi zabíjet mele zbraněma, protože to ti dostane do toho velice specifického combat systému. Lepší je vytáhnout luk a prostě je střelit. Říkáš, že Kingdom Come Combat stojí za hovno? Tak je prostě střel mezi oči. Ty jsi akorát nepochopil tady tu hru. Ty ses nechal nachytat na tu nejjednodušší past v historii videoher. Ty ani nemáš nikdy stisknout tu jedničku. Jakmile to uděláš, už jsi v pasti a nemůžeš se dostat ven. Číslo 2 tu s tebou bylo celou tu dobu a bylo toto správné výherní tlačítko. Racek se po tom, co se všechno odehrálo, necítí zrovna moc k světu. Boha, zase ten letem? To je ještě docela dost přívětivý tón, vzhledem tomu, že je jediný přeživší ve svém táboře. Podle toho, co řekne Šrackovi za informace, se potom rozhodne, kolik vojáků pošle do Přibyslavic. A já jsem tak trošku zmatený, protože u obou je počet 0. Jo, když jsem hrál tady tu hru poprvé, tak jsem roleplayoval to, že jsem opravdu v tom světě. Teďka musím roleplayovat to, že ta hra je normální a nic jsem neposral. Vzal jsem si sebou teda minimální počet jednotek a teďka se udál druhý souboj o Přemyslavice. Tenhle už Warhorse plánoval, tenhle už je jakože oficiální, pokud nechápete. Celá tady ta potička mi tak nějak připomínala moje starý dobrý dny na 4story. 4story bylo tak nějak jakoby rádoby MMOčko, který docela jelo v České republice. A já jsem hrál lučišníka. Doslova nejlepší klása na PvPčko. Byly tam tak nějak jako něco jako Battleground, kdybys mohl říct. Prostě open world mlátičky. A já jsem vždycky střílel v zadních liních a byl jsem tak moc silnej. Vypnul jsem každý jedno děcko. Bylo mi tak 12. Nicméně ta reálná výzva v tajtom bodě je trefovat nepřátele stejně jako trefovat svoje přátelé, protože potřebuješ od obou jejich loot. Samozřejmě v cutscénách jsem já ten heroický a probojujeme se až k Andrew Tateovi. Toto je konfrontace, na kterou jsem čekal celou tady tu sérii. Začal mluvit nějaký hovadiny o ženských právech a o pasivním příjmu, ale já už jsem neposlouchal. Byl jsem připravený udeřit. A okej, tohle bylo všechno. Andrew Tate je mrtev. Přichází Racek a říká mi, dobrá práce, Jindro, konečně je Tate mrtev. Nyní už nebude žádná toxická maskulinita. Všichni se konečně budeme moct strojit jako fembojové. Ideální společnost. Tohle je neironický budoucnost, kterou si přejou všichni liberálové, ty vole. Nedělám si prdel, to není prostě můj názor, to je objektivní pravda. Spawnu se v Ratajích, kde jsem hledaný na doživotí, takže to není zrovna ideální situace. Jedu na Talnberg na to, abych vyřešil nějaký věci s Divišem, ale on se rozhodl, že vstoupí do místnosti, kde jsou právě teďka čerství 3 mrtvoly. No nevypadá, že by ho to moc sralo. Řekne mi, že je na čase vybudovat Přibyslavice a já budu richtářem. Hned potom, co to dořekne, tak zdrhne jak malá píča, protože ví, že já budu muset všechno platit z vlastní kapsy. Celý tady to DLC je prakticky jenom glorifikovaný escort quest, kde ty jdeš větší rychlostí než to NPCčko, který máš eskortovat. Je aspoň jediná hra, co tohle udělá normálně? Prakticky jsme pověřeni tím, aby jsme se postarali o výstavbu celé vesnice a stojí to tak nějak skoro 90k grošů, takže jsem velice rád, že jsem okrádal všechny vojáky. Celé DLCčko je velice comfy, protože má dobré cutscény té výstavby a zároveň tady jsou i soudy, což je nejlepší obsah v této hře. Soudy jsou luxusní. No a to je vlastně všechno. Máš vlastní vesnici, vlastní pivovar, vlastní strážnici a vlastní pasivní příjem. Můžeš haslit svoje vlastní vesničany. Andrew Tate se na nás směje ze záhrobí. Je pyšný. Jindro, ty jsi to kurva dokázal. Konec.
No a vlastně v tuhle dobu žádný další Kingdom Come videa neplánu, takže nevím, jestli tady to je konec, anebo jestli si dávám jenom pauzu od toho, protože tohle je až moc skvělá hra na to, abych řekl, že už to nikdy nebudu hrát, takže jenom řeknu na konci tady toho videa, že pravděpodobně žádný další neplánuju, ale nikdy nevíš, hej? Takže se musím vlastně teďka pojistit, že zrecenzuju tu hru, kdybych náhodou se nevrátil, takže udělám nějakou kratší jednoduchou recenzi, jo, OK. Kingdom Come Deliverance je jedna z těch nejlepších RPG her, které jsem kdy kurva hrál. Tahle videohra je absolutně geniální, kombinuje old school elementy starých RPG her a k tomu prostě se snaží být moderní, unikátní combat systém, máš tady stealth, dynamický gameplay, sandboxový to dostatečně je pro mě, ty questy nejsou prostě nějaký sračkový, dones mi tady, ok, dobře, někdy to jsou, ale vždycky to má aspoň nějakou zápletku, vždycky se něco stane a je to zajímavý, ta imerze z toho prostředí a z těch questů a dialogů je úplně skrz strop, ten gameplay samozřejmě už je trošku horší, jo, není to žádná Bethesda hra, ačkoliv Daniel Vávra nesnáší Bethesdu. Aspoň teda Skyrim nesnáší. Ale vole, dej mi gameplay Elder Scrolls a k tomu prostě příběh a imerzi z Kingdom Come. Máš nejlepší videohru. Já se s vámi prozatím loučím, mějte se hezky. A zase někdy. Nazdar. A nezapomeň tam mrdnout ten lajkátor, pokud nejseš furi špína.